see me rolling. They hate it, patrolling and trying to catch me riding dirty. Tak tady ten člověk udělal několik chyb. Za prvé, jede na koloběžce, která má uzoučka, malá kolečka a na takovýmhle povrchu rozhodně nemůže jezdit do zatáčky. Vůbec tam neměl co vozit a neměl helmu. Nice day for an electric scooter. A pak přijede na servis a řekne, ale já jsem s ní v dešti nejel. Just hanging around. Aha, tohle video jsem viděl, tady udělal jednoduchou chybu. Absolutně nevnímal, co je před ním. A nevím, jak ten člověk dopadl, jako myslím si, že přežil, ale minimálně měl vyražený dech a zlomený žebra. Dívejte se před sebe, když jedete na kolobce.